Dámy a pánové, já vás vítám u nového videa a dneska tady máme Let's Play z Minecraftu Pocket Edition. Protože jsem ho chtěl prostě natočit, Minecraft je dobrá hra, tak to prostě natočím. Takže, jdeme se nakopat nějaký to dřevo. Čekejte, já si to musím stišit, protože to řve jak prase. Tak, nakopeme si to dřevo. Tak, no, tady nic není, takže jdu takhle. Já zapnu chat, dobrý, na back a jdeme zase těžit. Takže, pokud se ptáte mi, jestli budu točit ještě League of Masters, tak ho budu točit za 2 dny, protože budu zase točit na hlavní kanál This is Vlogs CZ a toto je LP prostě. Takže prostě jdeme normálně. Tak, zrovna jsme se spavnuli v ošklivém biomu. Tak. A pak asi budeme hledat nějaké místo na ubydlení. Tak a ještě si nakopu nějaké dřevo, protože ho máme málo. 12 dřevo, to se nevykraftíme ani krumpáč, sekiru a lopatu a meč, takže easy. Takže se to musíme nakopat všechno. Videa s hostem asi budou. A budeme hrát spolu Minecraft, nebo budeme hrát ne, na druhém prostě hlavním kanále This is Vlogs CZ a prostě tak. Takže do skeců o kanále a teď jdeme normálně hrát. Takže nakopeme si nějaké dřevo a jak jsem říkal, najdeme si nějakou krásnou krajinu s nějakým jídlem, kde je hodně, no jídlem jako, kde je hodně zvířat prostě, kde je hodně kytiček a hodně vody a prostě chci takovou hezkou krajinu, ne takovouhle smutnou krajinu, jak kdyby tam pořád se něco dělo, takže musíme si tady něco najít v tomto světě. Čekejte, si dám toto, dám si asi split control, protože to je takové lepší a je to lepší na ovládání, takže vykopem si toto. Tak a tam skočíme. Shit, já to udělal špatně, takže musíme jít takto. No, tohle je hnusná krajina, ale máme tady nějaký zvířata, takže zabijem tohle prase. Tak, zabijem ho na 3 rány. Takže bum. Ježíš prase. Bum. What? Navíc? Rukou ho zabiju rychlejš, to je jedno. Tak tohle je zase ošklivější krajina. Nechci vůbec pláni. A tady je zrovna voda. Líbilo by se mi, kdyby tady byly kytičky a tak. A nějaký ty, jak se to jmenuje? Bambusy. Já tomu říkám bambusy. A sugarcane to je, no. Já tomu říkám bambusy, protože to vypadá jako bambus. Ale připomíná mi to sněžný biom a já tam 100% nechci. Takže omlouvám se za lagy a musíme najít nějaký, tamhle sněžný, musíme najít nějaký pořádný svět, kde je obrovský kopec. Hele, ten sněžný by byl dobrý, kdyby tam nebylo prostě sníh, jo. Kdyby to takhle bylo prostě jako jarní. Tam je sněžka, takže chci najít něco opravdu travnatýho, co má světlou trávu, protože to bude pro mě takové ideální. Tam jsou třeba vodopády, tam bychom mohli zajít. No, i když, no. S ním si dole syrový, protože jiný jídlo nemám. No, tady by to bylo docela hezký, ale nelíbí se mi tady ty šutry. Ale tamhle ty hory jsou strašně pěkný. Tak tam 100% jedu. A pokud tam je kytičky, ale není tady sugarcane, který bychom dost potřebovali. Chce to ideální místo pro život prostě v Minecraftu. A ne žádnej prostě biom, kde je sníh jak prase, chce to prostě hezký svět. Jak bych vám to já řekl.
Ale žádnej tady tenhle svět takhle nevidím, no. Ale neměla by tady být blízko vesnice. Jo, je tady vesnice, no bezva. Je tam kovárna. Vat? Co to je? Tak tam se jdu pro podívat. No umřu? Ne, neumřu. Ale co to je? No tak do toho se jdu to prokouknout. Hele, nějaká věžička, že by to byla. No, nic to není. Takže zkusíme si tady najít kovárnu. Co to je za stavení zase? Co to je? Prostě nechápu, gounu se tam. Ale jako nahoře je dřevo a to je divný. Tak tohle teda, dámy a pánové, nechápu. Buď je to nějak špatný. Co? Králíci? To je úžasný, hej, králíčci, to je hustý. No vám rozhodně mekev nebudu dávat. Ale díky, že jste mi to aspoň nakopali, si nějaký ještě vemu. Tak, beru. Tak, dobrý, doufám, že tady budou iron golemové, ale asi nebudou. Mía malá ta mrkev by se mi hodně hodila a mám ji docela hodně. Jako to jídlo by se teď často hodilo víc, jo. Protože jako těžký je si sehnat tady v Minecraftu Pocket Edition jídlo. Ale ta mrkev se mi strašně líbí, takže hele. Jako mohli bychom se tady zabydlet, jo, ale je to strašně krásný tady. Bych se tady úplně strašně rád zabydlel. Ale uvidíme. Zatím se tady nějakou dobu zdržíme, protože by to chtělo třeba tady nějak přežívat. Tohle video nebudu ani trošku stříhat, protože to nechci za prvým a je to zbytečný, ještě dlouhý let's play. No, takže nic zajímavého tady moc není, kromě toho jídla. No, zajímavý je hlavně tamhleto, no. Hele. Mohli bychom se tady někde zabydlet, jo, protože jako jídla je tady fůra jídla a hodně vody, takže, ale no je tady z toho spíš led, zkusím to rozbít. Ale aspoň je z toho nějaká ta voda. A je to taková ta hnusná, se v ní vykoupu, dobrý. No, nic zajímavého tady není. Možná si pak nakopu toto, ale to nevá. Takže už si můžeme vyrobit nějaké ty nástroje, protože už je docela čas na to. Tak. A udělám si ještě lopatu na sníh, protože ten se mi trochu bude hodit. Já si nějaký ten sníh nakopu, takže vemu si ho, tu lopatu a nakopu ho tady, protože když budu chtít někoho schodit, tak po něm přece nebudu chodit dálku takovou. Takže to mám místo těch semen, dobrý. Jak to střílí? Nechápu, jo, takhle, že to podržím, výborně. Takže už jsme se naučili házet sněhový koule, no, ty vado. Ale tady jsou nějaký ještě, takže si je vemu si tyč na opice a to kopat, dobrý. Tak, bum, chtělo by to tady nějakou vodu, aby to tady neumřelo. No, výborně. Takže trochu si to nakopem, protože to potřebuju třeba nastavení, takže nastavění. Doufám, že tady nebudou silverfishy, jinak se hodně naštvu. Jo, jsou tady silverfishy. No já to věděl, že tady jsou silverfishy. A tak to jsi neměla dělat, silverfishko. No, pojď sem, ty umřeš. Jasně. No tady si ty humuse, vole. No umři. Co z tebe padá, viď? Ty vole, a ona mi docela dává. Ale dobrý je, že mají tak málo životů. Další? No těch tady je. No tak to se radši pakuju asi pryč. Oh shit. Asi jsou všichni mrtví, no. Tak já radši zdrám, protože nechci víc silverfishe úplně všude. No. Zabijeme králíčka na masu. No, nebudu ho zabíjet, protože by se zase nadávali. Zabijím králíčky a no, sice je to jenom hra, ale
Není to moc hezký? Tak. No, udělám si teda tu pauzu, no. Až bude noc, tak asi to ukončíme, no, bude za chvilku, aspoň. Co to je? To jsou nějaký oranžový mraky, nebo co? No, to je jedno. No, něco si s ním, protože mám celkem hlad, takže aby jsem měl úplnej srdíčkový bar, jak tomu já říkám, a taky úplnej hunger bar. No, už zapadá slunce. No tak já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, dejte like a odběr a